zamáváním. Zajímavý kontakt. Komunikace na dálku. Pracování na to. Daniel Tvář střílí první branku tohoto zápasu. Na zasekávačka, vodka, vyřazen ze hry a přesná celá všechny tyč. Jsem tak myslím, že Martin Hopka opravdu nehraje pro jeden takový zápas, protože teď ho nachytal znovu v nedbalkách defenzivní činnosti. Hráč s číslem 26 na plzeňské straně. Skvělá individuální akce Daniela Koláře. Situace jde na jedno klička směrem do vnitř a brankář Čotofalský prostřelen. To bylo trefno na první ty. Rychlostní souboj od Barské rozločky MA. Pak to řekneme remízou. Míček může pokračovat, ale už není tam v nebezpečném prostoru. Tady je už ten Milutinovič. Přihrávka Zbyňka Pospěcha byla opravdu geniální, z mě poslední vědí, co dělá Adrian Milutinovič, Pospěch. Kateč rozdělal plzeňskou ofenzívu, to je neuvěřitelné a opět František pozděl u Martina.